tady balony, jdeme, tři. Dvě kola, pojď, jdeme. Máš Real Madrid, kde jsi? Já tady vidím trošku věci. Ten chodák mi tento ten chodák nepřinesl. Počkej. Někam vedu, měl 2,70. To je vášek starý, ty vole. Tak ten Facebook bude pro ten mladý, když tam musím dělat. Jedna chyba, žlutá karta, dvě červená. Tak to potom opravíš, je to OK, pokračuješ ďalej. Žluté karty šla, za ně došla. Uvodni, Ríky, uvodni, uvodni! Poď, rozdýchaj to hneď, lehká! Stage 2.
Rychluje mi! Maliko! Maliko, síni až nep! Došlapuj, všetci došlapuj! Pojď, pojď! Tak,
ukážeme všechny cesty. Jeden tady. Okay. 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 Ok